Vítám vás tady a zdravím na kanále Pletení a tak dále. Mé jméno je Jana a pletení je mým, dá se říct, hlavním koníčkem, kterým většinou každý den začíná a taky končí. Potom mám další zájmy, které většinou souvisí s pletením, ať je to například barvení, na který se chystám v příštím díle, abych vám dala alespoň ukázku. Ale teďka vám tady ukážu, co mám rozpleteno. Já jsem člověk, který plete nejvíc dvě věci. A jak zjišťuju takhle v jiných podcastech, českých teda, tak jsem asi výjimka. Protože já opravdu víc toho nepletu. Já neumím potom totiž neumím pokračovat v tom, co jsem začala, nějak plynule a není mi to vůbec příjemné. Takže teďka mám dopletený svetr, který vám ukážu taky, ale bude to až v druhé polovině tady toho podcastu. A je to svetr, který je pletený z mých suvenýrů z Irska. Chvilku mi dalo, než jsem vymyslela, jak ten celý, můžu ho nazvat tentokrát projekt, bude vypadat. A že těch barev bylo víc a nejvíc jsem měla od modré, která si myslím, že mě jako svědčí, mám ji ráda. Tak přesto by to nebyl nějaký, nebo nenapadal mě, nějaký smysluplný svetr. Takže mě oslovily vzpomínkové deky, které se dělají všude možně po světě a je z toho taková rodinná památka například, nebo památka na lidi, který máte rádi, nebo jsou ve vaší komunitě. Ale ten vzpomínkový svetr si myslím, že k tomu Irsku se tak hodil. Každou z těch barev jsem nějak použila podle toho, k čemu se hodila a co mě v tom Irsku oslovilo, udělalo ve mně vlastně nějaký hezký dojem. A ten celek potom bude určitě fajn, až přijde zima a přijdou takový ty chmurný dny, kdy už člověk si říká, chybí ještě 2 měsíce do jara, ale už by to jaro mohlo být. No, takže tohle vám nakonec, nebo v druhé polovině ukážu, jak jsem postupovala, no a jak to celé dopadlo. Teďka tady mám právě ten můj druhý projekt, protože v tom množství čtverců a lámání si hlavy, jak vlastně to udělat, abych to taky já mohla nosit. No, takže tohle bylo takový můj relax, jak se říká, nuda. A bude to svetřík, který jsem udělala vzadu další, vepředu kratší. Rukávky budou s krajkou, zvonečkovou. A už teda tvořím teďka druhý rukáv, ale ukážu vám alespoň takhle. Počkejte, aby ty zvonečky jste měli jako zvonečky, tak to dělám takhle. Koukám, tam je i chyba. Tady mám chybu. Ale to nevadí, já ji tam nechám. Na chybě je vidět, že je to ruční práce. Když to si budeme povídat, stroj taky může sem tam zadrhnout a splít se, že jo? No, ale já to tam nechám. To jsem zas koukala na nějaký podcast. No, a takhle to dopadá. Jo, takže rukáv a je to takovej můj zase výmysl, aby mi to sedělo. Uvidíte potom zase v dalším díle.
jak to celé dopadlo. A co vám musím říct, že díky vašim komentářům, který mě vždycky moc potěšily, a v určitých chvílích, kdy je člověk takový pounavený ze všeho, tak mě udělali velikou radost a povzbudili mě. Takže jsem vám velice vděčná a vlastně ani jsem netušila, co YouTube mě může dát. Ještě žádný takový, jak se říká, hejty jsem tady neobdržela, takže tuhle stránku YouTube jsem ještě nepoznala. Ale tuhle tu hezkou, ano, takže velký dík. A taky děkuji za komentář, který tak opatrně mě sděloval, že moje 7 krásky, z kterých jsem byla naprosto nadšená, nejsou 7 krásky, ale je to Turan Kamínského, původem z Mexika a Irsku, se rozmnožil díky zahradnictvím a tomu, že se mu tady velice dobře daří, velice dobře se rozmnožuje a Irové si ho vzali jakoby vlastní. A právě na jeho západním pobřeží Irska se vyskytuje, takže proto jsem z toho byla i tak nadšená, protože v minulý návštěvě Irska, kdy jsem byla zase na jiném místě, tak tam jsem ho nikdy neviděla. No, takže tady ten vetřelec z Mexika to tam celý obsadil a dělá tam parádu a jak jsem říkala už v předešlém videu, že ho určitě použiju na nějaký ze čtverců toho mýho vzpomínkového svetru. Takže ano, použila jsem ho. No, a na tyhle ty obrazy, krajiny a vlastně vstupy i do domovů, do farem, no to určitě nikdy nezapomenu. Další rozměr YouTube, který jsem také nepoznala, je, že stačí napsat komentář a můžete vyhrát. Takže tady deníček od Zděnky z Pleteníčka. Můj bílý letní svetřík, už tady má záznamy, už mám i zkušební vzoreček, ale tady jsem ho teda ještě nevlípla, to má svůj čas. Takže Zděníčko, moc děkuji. No a tím bych asi uzavřela tady ten úvod a za ním pokračují vzpomínky z Irska. Takže první bude ostrov Inishmore. Je to jeden ze 3 Aranských ostrovů. Teď mě tamhle přiletěla síkorka.
Poslední z mých destinací byl Cork. Rozhodla jsem se tam strávit 4 noci a ukončit vlastně tady tu moji cestu po jeho západním pobřeží. A že byl už poslední den, tak jsem si řekla, že bych měla tu svoji cestu zakončit taky tak nějak trošku jinak, než pořád kolem vlny. A najít si něco, co mám taky moc ráda. No tak na mapách se mě nabízel hrad, který se jmenuje Blarney a kolem něj jsou rozsáhlé zahrady. Zahrady, které jsou složené z více druhů zahrad. Je tam jezero, jsou tam potůčky, jsou tam zahrady přírodní, jsou tam zahrady strojené, když to tak řeknu, zahrady s léčivkama, anebo i s jedovatýma kytkama. A tak jsem si řekla, no tak to je něco pro mě. To bude ono. Dnes žádná vlna. Takže teď, až domluvím, tak uvidíte ukázku, kdy se člověk v Irsku rozhodne den žádná vlna. Tak konečně, Castle Bulk. Tady jakože cože? Jako, vidíte to? Prostě tenhle obří podnik se mě tady připle do cesty, jo. No a co můžete dělat? Co můžete dělat? To je nádhera, co?
tady je začátek mýho vzpomínkového svetru. A proč vám to ukazuju? Je to, že čtverec nemusí být čtverec. I když ho změříte, upletete, tak jak je důležitý si nejdříve udělat ten vzorek, pokud se teda už dělá něco takhle, co bude docela složitý. Jo, upletené 17. Vyprané, prané 19, 15. Takže je hodně důležitý. Já jsem to schválně nechala kvůli vám, abyste viděli, jak to celý může být potom jinak, když by ten svetr byl sešitý a teďka jste si ho jako vykoupali a dali uschnout. Že se to může vlastně celý potom zdeformovat. Jo. Já si myslím, že stejně tady u toho typu svetru to tak nějak trochu bude, ale nemusí to být až zas tak moc. Vzpomínkuj se teda. Tak pro dnešek toho bylo až. Takže ukončuju tady ten díl a budu se těšit na příště. Chci vám moc poděkovat, kdo jste tady byli se mnou tu celou dobu mýho povídání a mých ukázek vlastně, dá se říct, srdečních záležitostí. Ale tímto už, jak už jsem se zmínila, tato etapa končí a už zase se otvírá něco nového. Jak říká můj manžel, něco hezkého končí a něco hezkého začíná. Tak se budeme asi všichni těšit. Moc vám přeju mnoho zdraví, mnoho krásných chvilek s rodinou a s přáteli, protože tenhle ten čas léta může být takovým uvolněním a nabírání pohody a inspirace. Tak jo. Zdárek. Ahoj.